Čeká na zápas s Finskem, proběhly nějaké změny v sestavě oproti včerejšku? No, sestava byla stejná jako včera, myslím, že kluci to zvládli, začátek zápasu byl dobrý. Jsme rádi, že se zapojili všichni kluci do toho zápasu, že se všichni šáhli na balón a vyzkoušeli se atmosféru zápasu, ale jako zatím není důvod nějak šahat ke změnám. Včera jsme právě porazili Dánsko Vysoku 14-3. Je tenhle výkon příslibem i dobrého výsledku s Finskem? Těžko říct, no, jako nedají se úplně srovnávat tyhle dva soupeři, každopádně je to dobrý pro sebevědomí kluků, aby si prostě vyzkoušeli jaký založení a tak dále do tuhý obrany, ale s Finama to bylo úplně něco jiného, že to bylo agresivní, bylo nás napadat, bylo nás presovat, takže nedá se to srovnávat, takže bychom si teď mohli říct, že s Finama to bude jednoduchý, nebo že to bude jednodušší, než normálně jsme rozstřílení. Oni jsme sehráli 3 zápasy s Finskem, první 2 proběhly přátelsky v České Třebové, kde to byl celkem výbuch, ale ten jste částečně napravili na Euroflorbal Tour ve Švédsku, kde jste s nimi uhráli prohru již jenom 6-3. Myslíte, že teď čas je porazit na mistrovství světa? Myslím, že každý soupeř se dá jednou porazit, i když je prostě lepší v individuálních činnostech nebo prostě v jednotlivých hráčích, ale vždycky záleží na to načasování té formy. My věříme tomu, že jsme to načasovali dobře. Třebová byla prostě samozřejmě z pohledu výsledku jakoby tragédie, ale zase nám to dalo něco, co jsme se tam potřebovali vyzkoušet. Chtěli jsme tam hrát víc aktivně dopředu a tu obranu jsme až tolik neřešili, takže proto asi tenhle výsledek. No. Předpokládám, že dneska to bude trošku jiný zápas. Ne? Díky. Naskočil jsi do mistrovství světa doslova z vlaku. Jak proběhla tvoje aklimatizace po maturitě? Tak ono to bylo hodně těžké, protože bezprostředně po dopsání písemky vlastně jsem spěchal v Brně na vlak, abych ten vlak do Hamburku stihl, který jel přímo z Brna. A vlastně čekala nás víceméně asi 10-hodinová cesta vlastně do Hamburku. Takže to bylo hodně těžké, protože jsme přijeli asi v 10 hodin večer, takže to nebylo nic jednoduchého. A další den jsme ráno v 7, už jsme měli snídaní, takže ani čas na to, aby jsme se pořádně vyspali, nebyl. No. Takže ta aklimatizace vlastně proběhla víceméně včera až v průběhu dne. Vy jste dal jeden gól, v extralize jste zažil individuálně celkem dobrou sezónu. Myslíš si, že tě česká nejvyšší soutěž dostatečně připravila na mezinárodní úroveň? Tak já si myslím, že je určitě důležité, aby kluci hráli nebo aby jsme hráli tu nejvyšší českou soutěž. Protože ty zápasy juniorské na mezinárodní úrovni jsou srovnatelné vlastně s mužskou kategorií. Takže je to určitě výhoda, pokud člověk nastupuje za nějaký mužský A tým. A ten včerejšek určitě byl slabší z mé stránky, ale beru to tak, že vlastně jsme přijeli víceméně předevčírem pozdě večer a doufám, že dneska to už bude daleko lepší. Poslední, kdo porazil Finy, byla předchozí generace okolo Honzy Natova a Patrika Doži. Bylo to v České Třebové v přátelském utkání, porazili 10-7. Myslíš si, že dneska porazíte Finy vy poprvé? Tak kluci tam měli hodně kvalitní tým, hodně špičkový, na tu medaili určitě měli. Ale já si myslím, že v průběhu těch 2 let jsme udělali obrovský pokrok jako s klukama, že jsme v České Třebové dostali 2x nakládačku, potom na podzim na Euroflorbal Tour ve Švédsku, to už bylo daleko lepší, jsme prohráli myslím jenom o 2 góly. Takže si myslím, že dneska máme určitě šanci ty Finy porazit. To bude těžký zápas, ale máme na to.